Pamatujete, jak vypadaly první filmy? A teď si představte ryze český snímek. Rudolf Hrušinský. Já chci to mozek, který by dokázal vymyslet takovou srandu. A Vladimír Menšík. Já ti mám takový báječný nápad pro otřídní. Vám přiblíží. Několik minut je možno uchovat po celou věčnost. Radosti i strasti české kinematografie. Ten záznam se musí zničit. Báječní muži s klikou. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.